Vyzkoušejte dosud nejlepší palete. Palete Intensive Color Krém s recepturou pro ochranu barvy. Chrání vaši barvu týdny a týdny a týdny. Pro neuvěřitelně intenzivní barvu, která vydrží déle než kdy předtím. Pro pocit právě obarvených vlasů. Palete s ochranou barvy. Od Schwarzkopf. Objevte pokušení fascinujících sametově hnědých odstínů. Nové palete sametově hnědé odstíny. Vážený Pavlíku, berete si zde přítomnou Zuzanku za svou manželku? Ne. Ale kdybych si vzal? Řekněte svoje ano, Kiri. Kiri, když se snoubí báječná chuť smetany s čerstvým tvarohem. No, a jsem z toho venku. Jsem volný jako pták. Fobie je pryč. Měli jste mě vidět dřív. Ještě teď se stydím. Stačilo slyšet to strašné slovo tarif a strachy se mi rozklepily kolena. Ale teď tarifofobie je fuč. Zbavte se jí i vy s novými nabitými tarify. Volejte levněji a mějte kontrolu a volnost jako u předplacené karty. Ostatní fobie už jsou na vás. Objednávejte na 800 a 600 niček. Vodafone, je to ve vašich rukou. A je to tady nový pestrý svět. Zoufalství, romantička Bartošová, kariéra v troskách, uživí dítě, šok, Lukáš Vaculík, sex s muži, zpověď tajného milence, staré rány zaceleny, Helena Vondráčková má náhradu za vlastní dítě, rána pod pás, Tomáš Krejčíř, vyhazov z ordinace, strach, Kateřina Brožová, dcera je v nebezpečí, hrajte o mobily, peníze nebo luxusní kosmetiku, to vše a ještě mnohem více v pestrém světě, báječném časopise jen za 12 korun. Víte, proč nyní dávám svým dětem Actimel? Podzimní počasí se stále mění. Občas vysvětne slunce, jindy zase prší. Navíc ve škole se mohou děti lehce nakazit. Proto pijí každé ráno Actimel. Actimel díky obsahu L-casein imunitas pomáhá posilovat přirozenou obranyschopnost organismu. Působí totiž ve střevech, kde se nachází až 70% buněk našeho imunitního systému. Actimel od Danone. Váš partner pro silnější obranyschopnost. Teď se můžete radovat z nové vynikající příchutě Malina Brusinka. Stejně jako vy, i vaše pleť je jedinečná. Zaslouží si individuální péči od přírody. Oriflame přináší pleťovou kosmetiku Skindividual s revoluční patentovanou technologií Dermo Adapt s výtažky ze švédské brusinky. Individuálně se přizpůsobí vaší pleti a účinkuje přímo tam, kde se objevují první příznaky stárnutí. Skindividual. Inspirováno přírodou, vyvinuto Oriflame. Kontaktujte svoji kosmetickou poradkyni nebo naši infolinku. Senzační novinka od Freeletter Taft. Senzotouch efekt. Berlín, déšť. Účes drží perfektně a je příjemný na dotyk. Sydney, slunce. Účes drží perfektně a je příjemný na dotyk. Clifton Bay, vítr. Účes stále drží perfektně a je tak úžasný na dotyk. Nový Freeletter Taft Senzotouch od Schwarzkopf. Profesionální péče o vaše vlasy. Dnes mám pro vás něco speciálního. Už jdou? Tak kdo si troufne? Já jdu do toho. Vltavín je teď mnohem krémovější. A má bílou i zelenou plíseň v dokonalé harmonii. Ale to mi přece taky! Každý z nás je poplísňový unikát! Sedlčanský Vltavín. Mistr české chuti. Je to hodný? Procvat jako malé. Teď je to jedno. Můj názor tady stejně nikoho nezajímá. Můžeš mi říct, proč si chceš od nás odstěhovat? Protože už nemůžu s tátou dál žít. Sledujte Ulici zítra na Nově. Nesměřitelný boj na život a na smrt. V Hošticích se do sebe pustí novodobí Montekové a Kapuleti. Dobrý den, slečno Evička. Pár dobře mířených sousedských ran snad všechno srovná. Vydla panečku. Praštěte do toho s námi. Co, Slunce, seno a pár facek. Zítra ve 20 hodin na Nově. To barachuje bomba! Není, to barachuje bomba! Ale no, nebude ti tohle všechno chybět, až budeš v důchodu. Dejte se! Utečte! Jejich třetí úspěšná společná akce. Neměl jsem stříhat modrý drát. Ne, já jsem Chaos a Uneskáza, my jsme partneři. Přebíráme to. Brixi! Ježiši! Smrtonosná zbraň 3, zítra večer na Nově. Barva vlasů vám asi nejvíc sluší. Co takhle nádherná a svěží? Zvýrazněte svou osobnost pomocí široké škály barev Londa.
Cítíte se na blond, na brunetu, černovlásku nebo zrsku? S barvami Londa může být každý váš den plný barev. A výsledek na sebe určitě nenechá dlouho čekat. Londa Color Cream. Vyjádřete svou osobnost tou správnou zářivou barvou. A víte, co je nejlepší? Každé balení obsahuje kondicionér s UV filtrem a vitaminem E. Skočte do CMM. Kompletní multivitamíny s minerály pro děti plné báječných příchutí. Navíc zdarma super hodinky z doby ledové. CMM. Zdraví dětem. Zemní plyn více než 5 milionům zákazníků 24 hodin denně. RWE, váš spolehlivý dodavatel zemního plynu. Hledáte spolehlivý make-up na celý den? Nový Infallible, první make-up od L'Oréal, který 16 hodin odolává známkám únavy. Žádné kruhy pod očima, lesklá nebo unavená pleť. Díky technologii Coresistium vydrží celých 16 hodin a nezanechává stopy. Make-up Infallible vám zajistí 16 hodin dokonalého svěžího nalíčení. Ať děláte cokoliv, můžete se na něj vždy spolehnout. Já nejsem dokonalá. Za mě to obstará můj make-up. Nový Infallible, první dlouhotrvající make-up od L'Oréal Paris. Vy za to stojíte. Kabelku, prosím. Urinál, na co to máte? Měl jste někdy zánět močových cest? Měl. Zánět se projevuje častým močením a pálivou bolestí. Urinál obsahuje Nutrikrem, který utišuje zánět způsobený bakteriemi. Tak na to je urinál při infekcích a zánětech močových cest. Miluji slunce, vítr, vodu, ale moje vlasy ne. Jsou namáhané a bez lesku. Odměňte je novinkou Nivea Beauty Care s rýžovými proteiny a esencí z lotosových květů. Pro sametově lesklé a neuvěřitelně hebké vlasy. Nová řada Nivea Beauty Care. Krásné vlasy na pohled, neodolatelné na dotek. Před ničím se nezastaví. Darebáci zmizí, strach po nich zůstane. Neštítí se ani zabíjet. Žila sama, umřela sama. Po chladnokrevných mladících pátrá kriminálka Las Vegas. Už za chvíli. Připravili jsme pro vás důkladnou prohlídku 10 nejluxusnějších hotelů světa. V deltě Mekongu uvidíte unikátní pokus o záchranu 300-kilových sunců. A až v dějinami nabité Indii zjistíte, co zbylo z dědictví nejstarších civilizací. Koření v sobotu v 18.25 na Nově. Romantické duety někoho posunou o krůček blíž ke hvězdám. Castingy skončily. Dívejte se na první den v divadle. Česko hledá superstar v sobotu večer na Nově. Jmenuje se Beck. Přivedete ho i s bouchačkou do státu. Snadno se to řekne, ale zvládnout to musí Brad Pitt sám. Ani nechtějí vědět, jakou má ta zbranice. Prokletá pistole. Máme malý problém. Je tu hej. Zdek má i Julia Roberts. Co po mně sakra chcete? Pistoli. Oběma jde totiž v téhle podivné hře o život. Premiéra filmu Mexičan. V sobotu večer na Nově. Takže to jste vy? Ta nová kudlanka nábožná. Cože? Pokračování Ordinace v růžové zahradě už v úterý na Nově. Podle našich posudkářů je tenhle člověk úplně zdrav. Na invalidní důchod nemá nárok. To je něco hrozného, jak víte, že jste nemocný a nemáte nikde jako
nemůžete se bránit. Bránit by se mohl, ale jeho advokátka mu zamítavý rozsudek dala se zpožděním 10 let. Odborníci se zase jednou předvedli. Dívejte se v neděli před televizními novinami na Občanské judo. Máme problém. Až ostatní zjistí, že voda došla, bude to špatné. Nech mě bejt. Jacku, tamhle nikdo je! Pokud spolu nedokážem žít, umřem každej sám. Ztraceni. V neděli na Nově. Magazín Víkend v novém vysílacím čase. Kdo je James Bond? Autor knih o ptáčcích nebo agent jejího veličenstva? Redaktor Víkendu na vlastní kůži hasičem. Trénoval, hasil a nakonec padl vyčerpáním. Tady ležela mumie Klementa Gottwalda. Co mu upadlo jako první a jak se dostal do hromadného hrobu? Víkend v pondělí na Nově. Mám ráda, když se publikum baví, protože tím se bavím i já. Ovšem, moje vlasy nikoli. Především díky tomu, co všechno museli prožít v zákulisí. Byly zesláblé, lámaly se a vypadávaly. Rychle jsem hledala něco, čím to napravit. Zjistila jsem, že kolekce Pantene Anti-Breakage je proto jako stvořena. Mé vlasy jsou silnější a plné života. Díky Pantene se teď baví i moje vlasy. V tomhle paneláku žiju už 30 let, kdysi byl velký zázrak sehnat své vlastní bydlení. Samozřejmě po letech dům potřeboval nutně rekonstrukci, a tak naše družstvo hledalo spolehlivého partnera. Revita nás přesvědčila svým profesionálním přístupem. Práce odvedly rychle a kvalitně. A navíc Revita nám poskytla výhodný úvěr. Na teplu teď ušetříme 30%. A hodnota mého bytu? Ta vzrostla o 300 tisíc. Revita. Rekonstrukce panelových domů. Nejvíce řidičů si na auto půjčuje u nás. Vyberte si také úvěr nebo leasing od GE Money Auto. Navštivte prodejce vozů nebo volejte infolinku 800 10 30 50. Teď navíc satelitní navigace. Nová vůně Max Ice Touch Woman. A Lady Tai. Dáš si taky? Ani ne, omezuju to. Většina kuřáků by si nejednu cigaretu ráda odpustila. U Nicorette Víkaček je klinicky prokázané, že vám pomohou snížit počet cigaret o více než 50%. A potom vám už přijde lehčí přestat s kouřením úplně. Omezte kouření s Nicorette, pak přestaňte úplně. Co ti je? Je mi nějak divně, asi břicho nebo co? Neboj, to přežiješ. Já jsem takový chudák, Punťo. Punťo, řekni páničkovi, ať si dá aktivy. Punťo, zeptej se, proč bych měl jíst aktivy. Punťo, vyřiď páničkovi, že mu bude moc chutnat. Punťo, je fakt dobrá. A pomáhá. Zapojte se také do 15-denního testu s aktivy. Když nebudete spokojeni, vrátíme vám peníze. Ano, už to vidím. Brzy se budete vdávat. A porodíte děťátko. Co ti řekla, mami? Řekla, že jsem opravdu mladá. S barvou na vlasy Velaton budou vaše vlasy vypadat úžasně mladě, protože Velaton vrací vašim vlasům jejich barvu, lesk, vitalitu a přirozenou hebkost. 4 znaky mladě vypadajících vlasů. Velaton, barva na vlasy. Vela, inspirována vašimi vlasy. Když jde o krásu, mám ráda výběr. Ale potřebuji tolik prostředků na úklid? Jistě, že ne. Mr. Proper zvládne sám celý dům. Odstraní masnotu? Zanechá svěží vůni, dezinfikuje a dodá lesk. Vidíte, Mr. Proper má na všechno dost síly. Tomu říkám univerzální čistič. Vyberte si svou oblíbenou vůni. Nový Pur Balzám. Silný a jemný zároveň. Odborníci to mohou dokázat. Na základě nezávislých testů mohu potvrdit, že Pur Balzám je mnohem silnější než ostatní jemné prostředky na mytí nádobí, protože umyje více mastných talířů. Z hlediska ochrany pokožky na mě udělalo dojem, že Pur Balzám chrání pokožku a jeho pH je k pokožce neutrální. Je opravdu jemný. A je opravdu silný. Nový Pur Balzám. Silný a jemný zároveň. Doporučen nezávislými dermatology. Kvalita od firmy Henkel. Hermadur. Překvapivé spojení ostré chuti aromatického síru a jemného plísňového síru.
Hermadur od krále sírů. Ostrojemný sír. Král sírů, sír sírů. Čtu AHA, protože to miluje celá naše rodina. Zítra čtěte. Nemocný Karel Černoch vypadá jako smrt. A navíc zdarma nový magazín o lásce, sexu a penězích. Zlatá Adamovská, jak jsem se zamilovala. Jak si prodloužit opálení, poradíme vám. S AHA se nenudím ani v Rumunsku. AHA je lepší. Vítejte ve hře Šťastných 10. Máme pro vás novinku. Královskou hru. Stačí, aby první vylosované číslo, číslo královské, bylo mezi vašimi typovanými a vyhráváte. Připlaťte si a zahrajte si u Sazky každý den až o 100 milionů korun. Stále je na vás, kolik vsadíte a na kolik čísel, ale s královským číslem vyhráváte mnohem, mnohem víc. Dokonce i ve všech dříve nevýherních pořadích. Šťastných 10. Královská výhra. Drží vaše vlasy objem první den a druhý den ho ztrácí? Je tady nová pěna Velaflex objemem až na dva dny. Načichrejte své vlasy i na druhý den. Velaflex Volume Depot vytváří polštářkovou strukturu pro objem, který drží i druhý den. Nová řada Velaflex Volume. Vela. Inspirováno vašimi vlasy. Víte, že kniha Home Credit říká, že 20 000 si můžete půjčit již za 499 korun měsíčně? 800 3 9 3 0. Volejte kdykoliv. Home Credit. Namixuj si Pergnerovou s Madonou. Frekvence 1. Nejlepší mix hudby a zábavy.